to se jenom otevře. To je dobrý, na to nepotřebuješ klíč. Taky. Matka schovala. Tohle se tohle, ne? Tady je víc. No, Jo. určitě. No ale tady je nějaký to. No, zvonek, nejdřív zvonek, Jo. 15:07. 15:07. Mami, koukej. Koukej. No. Pojď, Poli. Jo. Zademe si ty stránky na ty klíče. Kde jsou? Tak zkusíme dvojkolky, jo? Tak Já jo. nevím. Jsou dvojky dveře. Že bychom měli 0206, takže druhý patro a šestý byt. Je to asi Jak to točíš žlutě. Tako žlutě. Mama žlutá. A já taky. Jo. Jo, to břicho. Já taky. Mami, já taky. Mami, já taky. Teď ukaž to. Ukaž mi to. Jo, zase to text. To bude tady, ten je jediný. Podle mě. No, asi jo. Mám to zkusit jako info. No, jasný. 0206. Já se bojím, že jsme neměli nález. Na cizí, veď. Už tak řekneme sorry a nehledat dál. Ne. Byl se jí kus kručany. A tam to není to mají které patro. Tady asi. 0206. 0206, no. Takže v tomhle, mami, mamička, by to asi nikdo nebyl.